Ještě než vyšel pátý díl série Resident Evil, tak byla tahle hra terčem kritiky, protože už se neodehrává v temných koridorech, ale v Africe a vašimi soupeři jsou černoši nakažení virem. Lukáši, je to skutečně takový problém, ústřední problém téhle hry? Ale vůbec samozřejmě není, je to takový vaření problému z vody tam, kde vlastně žádný problém není. Pokud nejste úzkoprsí, tak tohle vůbec řešit nebudete, takže to nebudeme řešit ani v naší recenzi, videorecenzi, a budeme se soustředit spíš na takovou jinou, možná trošičku kontroverzi, kterou tam vysledují právě fanoušci předchozích dílů série, zvláště neuvěřitelně úspěšný, neuvěřitelně dobře přijímaný čtyřky. Ta vlastně stavila na tom, nebo respektive dotáhla tu sérii do fáze, kdy člověk je tam sám uprostřed té hry, pohybuje se pomalu, obezřetně. Je to až skoro simulátor přežívání, pochopitelně ten příběh, nebo respektive ten svět je naprosto nadsazený. Je to taková jako braková literatura převedená prostě do virtuální podoby, ale ten klíč je prostě takový, že ty máš málo nábojů, nepohybuješ se jako nějaký Superman, nemáš žádný super rychlý reflexy jako třeba ve Fearu a musíš se s tím nějak vyrovnat a seš sám. No a teď přichází ta Vesta 5 a ty tu sám nejseš. Chceš mi říct, že vlastně tady běháš s nějakým kolegou nebo s kolegyní? Je to kolegyně, je to taková slečinka, která možná připomene hlavně svým přízvukem Lara Croft, ale jinak je velice zdatná v boji a už to, že vlastně tam máš parťáka, značí ten silný posun směrem k akční hratelnosti, k takový tý opravdu dynamický akci, ne k tý pomalý rozvážný, kdy jakoby čekáš a necháš ty nepřátelé přijít pomalu v sobě a pak je teprve zlikviduješ. Tady se vyloženě probíjíš těma davama. Když jsi tedy řekl, že s tebou je parťačka, já jsem hrál trochu hloupýho, pochopitelně tuhle informaci vím. Jak to dopadlo s tou slibovanou kooperací? To je asi úplně ta nejlepší otázka, kterou můžeš položit, protože jestli se něčím vymyká ta pětka, tak je to právě hrou v kooperaci. Pochopitelně, když jsi sám, tak tu tvojí parťačku tam ovládá počítač, respektive nějaký prostě algoritmy, a docela to funguje dobře. Parťačka nepřekáží, rozhodně tam nejsou žádné takové problémy, které třeba my PC hráči jsme zvyklí zažívat z různých prostě kámošů virtuálních, že ti to leze do cesty a prostě v podstatě jenom překáží. Ne. Tady to docela funguje. I když ke konci hry, nebo potom nedej bože, kdybys to zkoušel hrát na ty vyšší obtížnosti, tak tam už začíná ten problém a tam už taky začíná ta výzva, která nejlíp se plní nebo nejlíp se na ní odpovídá, když si to zahraješ v nuťáku s kámošem živým. Tam je, bych řekl, hlavní síla téhle hry, pokud máte tu možnost zahrát si Resident Evil 5 s někým dalším, tak určitě do toho jděte, až budete trošku obeznámený s tím lehce predefinovaným interfejsem, tak klidně si tam nastavte tu vyšší obtížnost a tam ta řežba nabere opravdu nejvyšší obrátky a z té hry se stává naprostý blaho. K tomu ale, aby to bylo blaho, jak sám říkáš, tak je určitě potřeba level design, dobrý level design. Jak je to tady, otevření lokace, vodí to za ručičku nebo musíš přemýšlet? Je to takový zajímavý posun od těch vyloženě otevřených vesnic, třeba v té čtyřce, tak tady jsou to ty africké slamy, je to takový stísněnější, klaustrofobický, ale pochopitelně ta hra není nějaký Oblivion ani zdaleka, je to prostě, dalo by se říct, koridorovka, i když v tomhle žánru se tolik nepoužívá ten termín koridor. Důležitou roli pochopitelně hrajou kontextové akce, že prostě v různých situacích můžeš provádět různý dost jako pokročilý zběsilosti, ať už sám nebo právě v kombinaci s tou parťačkou. Pochopitelně tímhle směrem je to orientovaný, že některý, nechci říct logický problém, ale prostě některý zádrhy, některé překážky musíte překonat ruku v ruce, ať už teda ten parťák, ta parťačka je živá, nebo to necháš na počítači. Tady zrovna vidíme nějakou animačku, takže příběh je asi vyprávěný tímto způsobem, co dialogy a dubbing v tomhle směru, prezentace. Tak ta prezentace z té profesionální stránky je naprosto neuvěřitelná. Jako musím říct, že už tím, že se to přesunulo do té Afriky, budiš, máme tady Far Cry, ale tohle je zase trošku někde jinde, tak je to neukoukaný, je to prostě příjemný na to koukat, to zpracování je velkolepý, ty produkční hodnoty jsou nebývaly vysoký, tohle tomu se nedá nic zvyknout, tam to je plný počet bodů. Ale na druhou stranu pak z toho obsahového hlediska, tak jak už jsme řekli, Resident Evil je brák, jo. To není žádná vysoká prostě kultura. Ten příběh na jednu stranu může z něj mít radost, že je to taková snužka nesmyslů, až je to v podstatě zábavný. Na druhou stranu, pokud na to nepřistoupíš, na tu hru, že je to blábol, tak ti to bude vadit, že jakoby tě to nemotivuje nějakým vývojem té zápletky, která je překombinovaná a jako darmo o ní ztrácet nějaký slova. Když tedy o tohle z toho odhlídneš a přičteš k tomu hodnocení to, že to tedy více akční než ta čtyřka, líbilo se ti to, doporučil bys to hráčům, kteří znají ty předchozí díly a chtějí si užít vlastně tu samou zábavu, ale v sérii, která byla trochu změněná?
Je to mírný pokrok mezí zákona, není to žádná revoluce. Dovedu si představit, že některý ortodoxní fanoušky 4 naštve právě ten posun směrem k akční hratelnosti, ale nezávisle na tom, že se to jmenuje Resident Evil, ta hra je prostě výborná, rozhodně se to dá naprosto s čistým svědomím říct.